které moc nejsou vidět, ale vidíte tam jednu bojku vpravo a druhou bojku vlevo. Obeplouváme bojky zprava, jedeme za druhou bojku a směrem zase do cílové rovinky, kde startujete. Takže doufám, že to je všem jasný. První bojka zprava, druhá bojka zleva a jedeme zpátky. Kdo neobepluje bojku, je diskvalifikován. Povolený pohon je noha, ruka, pádlo, dneska je vítr. Plavidlo musí být alespoň z poloviny z vlastní výroby a vítězem je ten, kdo se svým plavidlem se dotkne cílového úseku břehu suchou nohou. Stačí, když vystoupíte z plavidla a dotknete se tam nějakého toho šutu. A mě nezbývá, než závod odstartovat. Vodníku, můžeme to odstartovat? Ano, všimli jste si, že tady máme i vodníka pro dušičky, kdybychom se s někým nesetkali v cílové rovině. Já věřím, že se setkáme se všemi. A společně bych vás poprosil, aby jsme závod odstartovali. Doufám, že na vodní hladině všichni slyšíte. Já vám vzkazuju ahoj a odpočítáváme. 3, 2, 1, start! A můžeš do domácnosti, tady mám jen vodníka. Ano, plavidla už vyplouvají. Já tam úplně dobře nevidím, ale vidím tady draky s jejich obrovským korábem. Světlušky. Muži v domácnosti jsou zase první. Já vás poprosím, pozbuzujte, protože tady máme zase tahouny na vítězství, jako každý rok, po celou dobu rybníkyády. Chce to obrovský potlesk, jejich úsilí je obrovské v tomto vědru. I když počasí jsme pro vás objednali, aby bylo příznivější, tak je to pro ně velmi náročné. My jsme tam veslovali tady s tou loďkou plechovou a malem se z toho dostal horečku. Noémova archa opravdu plave, nevěřili jsme tomu, že poplave. Jsou velmi ukáznění. Muži v domácnosti, tam je vidět ta síla. Jak tam není ženská, tak to jede prostě. Ano, a nezapomeňte za bojku, až za bojku doplout. Já vím, že si poradíte, máte tam i žehlicí prkno, ale v životě jsem nikoho z vás neviděl žehlit. To by mě teda zajímalo. Pozor, draci, ti to berou, ti mají zvláštní taktiku, nadjíždí si. A světlušky, pozor, světlušky dohání. No, tam to bude hodně těsný. Světlušky zaberte, draci vás předjíždí. No a pivoň tam má nějaký problém. Já nevím, jestli nepotřebuje pivo, nechce tomu někdo donést pivo. To bude asi dneska dlouhý s pivoněm. A draci už se dostávají do cílové rovinky. Myslím, že už draci to nějak vzdali, nebo co tam draci dělají? Čekají na draka? Takže ženy v domácnosti, jedem. Klidně pozbuzujte ženy v domácnosti, muži v domácnosti, pozbuzujte je, protože ti obhajují už několikáté svoje prvenství v tomto blučínském závodě a rybníku. Ale možná světlušky, když zaberou, světlušky zaberte, pojďte, světlušky jedem. Světlušky letos to můžete. Nebo Noémova archa, když zaberete. Pozor, piráti, no tak tam jsou efekty. Doufám, že to naše porota vidí. Světlušky zaberte. Noémova archa. Efekty máme u draku.
No, já nevím, jestli ten závod nebyl úplně krátkej, ale možná ženy v domácnosti se posilní. Tak kdo z koho? Ženy v domácnosti, trochu to skočírujte doleva do cílové rovinky, ať se tam trefíte. Nezapomeňte se suchýma nohama dotknout země. Noemová archa, když zabere, pozor, tam to je velmi vyrovnané, ženy v domácnosti se blíží do cíle. Obhajili opět svoje vítězství Rybník Járy pro rok 2018. A teď kdo z koho? Noemová archa nebo Světlušky? Vypadá to na Noemovu archu. Zamávejte. Světlušky, jsou tady Pivoň, Draci, Piráti z Kradlova, muži v domácnosti. Já bych vám ještě jednou pogratuloval za včasné doputí do cíle. Nejrychlejšího, o kterém už je rozhodnuto. Světluškám gratulujeme. Světluškám gratulujeme. A Peťa vám předává ceny. Tyto medaile designovala sama Peťa. Takže je to unikátní medaile. Schovejte si na památku. Příští rok bude zase jiná. Samozřejmě očekáváme, že tady tyto věcné ceny nafouknete a budete se dál plavit na našem čistém rybníku. Na druhém místě se umístila nečekaně Noemová archa. Noemová archa, první letošní závod, první zkušenost a hned druhé místo obsadila. Gratulujeme. A první místo obsadili už po několikáté v této disciplíně Rybník Járy muži v domácnosti. Nejkrásnější plavidlo vyhodnotila naše velectěná pětičlenná porota. Byla složena z návštěvníků Rybník Járy, náhodně samozřejmě. Pouze jsme dbali na to, aby neměla žádné vazby na závodníky, aby to nebylo ničím ovlivněno. Takže je to 100% objektivní. A na třetím místě se umístili závodníci Noemová archa. Jo. Díky. Druhé místo, nejkreativnější nebo nejkrásnější plavidlo obsadili půlka napětí muži v domácnosti. Dostávají občerstvení na posilnění, aby to tady vydrželi až do večera. Samozřejmě to osvěžující občerstvení.
A první nejkrásnější pravidlo rytmikiády roku 2018 jsou draci. Nejkrásnější a nejkreativnější pravidlo, opravdu propracované, my drakům gratulujeme. Té práce to muselo stát hodně. Ceny útěchy získávají na závěr Pivoň a Piráti z Kradlova. Jsou to nealkoholické birry. Děkujeme všem za účast. Vychutnejte si vaši píseň slávy. Cena útěchy Pivoň a Piráti z Kradlova. Čtvrtý první místo, ten design ten nám trochu vždycky unikne, jo, ale nemůžeme být nejlepší ve všem, jako jo. A hlavně chlapi šli do toho s odvahou, s vervou a se zápalem a v takovým boji, jako jo, prostě já jim děkuju za podporu a jsou rád, že se toho zúčastnili a že jsem dokázal s nima zase prostě vyhrát, jo. Kde vznikl ten nápad udělat tady tenhle ten design, protože to je... No, možná nápad vznikl v průběhu týdne tohoto, ale ta inspirace byla už třeba před rokem, jo. A hlavně syn mě podpořil. Ten mě podporuje pořád, za to jsem mu velice vděčen, jo, ale samozřejmě kamarádi, přátelé a... Přesně tak. Přesně tak, ale je to výzva na příští rok, jako my počítáme, že příští rok zase se budeme snažit zaútočit na ty první ceny, jo, ale rádi to přenecháme někomu jinému, jo, lepším. A byli bychom rádi, kdyby se těch lodí zúčastnilo víc, jako v loni bylo 8 lodí, myslím, že letos bylo 6, úplně jsem to přesně nepočítal. Je to výzva pro všechny ostatní, aby nás se snažili porazit. A já se na to budu příští rok těšit. Je to potřeba dát spočítat nějakým inženýrům. Není, oni jsou dobří řemeslníci všecko, ale je potřeba mít nějakou takovou konstrukci promyšlenou, jakoby celý ten systém té lodi a to. Není to jednoduché. My jsme to nezanedbali. Já myslím, že my jsme to nezanedbali, protože máme designéry, máme svoje inženýry, kteří prostě se tomu věnujou, jo, a ti nám prostě udělali návrh tady takovej, který prostě zas se ukázalo, že byl nejlepší ze všech.
Je to zase zaregistrovaný, je to nějak chráněný? Máme, prostě vždycky to dáme na nějaký patentový úřad, jo. Ty neber nám tu žehličku, jo, to je naša žehlička, jo, oni tady nám rozkrádají, nebo tak mohli by někteří, jo. Jo, ale udělat loď, to je jednoduchý, ale udělat loď, která vyhraje, to je těžký kunšt, to je těžký kunšt. Máme tady účastníky závodu, kteří se umístí na čtvrtém místě, co se týká rychlosti, ale na prvním místě, co se týká designu. Dotaz na vás, jak se vám dneska jelo a jak celkově hodnotíte závod? No, jelo se nám vcelku dobře ze začátku, a pak jsme lapli proti vítr a bylo po nás. Větr umí svý, jak jsme se dostali mezi ty dvě bojky, tak nás chytl větr, který nás otočil a nenaděláš nic. Měli jsme na lodi ještě tady takový hřbet dělaný a ten nám udělal vlastně jako kdyby plavku. No, ta kosatka, ta nám to vzala. Nás otočila, nebo stěžovalo nám plavku. Ta si s náma dělala, co chce. A jinak? Je to pro vás poučení pro příští rok? Třeba. Ale plavbu jsme si užili nejvíc vlastně za ty všechny čtyři ročníky. Nejeli jsme ani tak na rychlost, jak na srandu. Ale na pohodu. Přesně na tak. Pohodu. Kluci z toho měli radost. To je důležité. Takhle podle toho, co říkáte, tak je zřejmé, že se určitě zúčastníte příští rok. Určitě. 100% se zúčastníme. A uděláme nové koráb uděláme. Takže gratuluji a příští rok nazvem. Nazdar a děkujeme.